Mitchell's debut, Among Us. Jo. No, tak to je taky dobrá, no. Tak jí hlavně řekni, až tam zase pojedete, tak ať to veme všechno už konečně. Jo, tak mi dej mamku. Nebo ještě něco mi chceš, jak jsi se měl, dobře. Berci mi pod Krkonoší. Přes kopec nejseš ty. Přes kopec nejseš ty. Milé. Zatím první vyhrál a teď ještě 2 minuty, ale už to, už asi vyhrajou. No a hele. Co? Toho 15. No. No, ale to pojedeš pod Chybovou, protože tam budeme spát. To nemůžu spát. Hele, Luko, dej mi mamku, nebo jak jsi se měl, ještě mi řekni. Jak jsi se měl, dobře. Dobrý. Hodně jste tancovali. Kolik vážíš, 20 kilo zase. No. Aha. Tak jo. Čau. Ne, no to mi říká, že jsem si ráno koupila, když jsem si stavila v jídlu, tak jsem si tam koupila ty boty. Tak já ti je ukážu a když se ti nebudou líbit, tak je vrátím v Kolíně. Jo, a ponožky jsem si koupila za 30 korun s Mickey Mouse. Měli zlevněný. No ale bylo se nádherný, až je uvidíš, tak si tě fakt budou mali. Jo? Tak jo, to je dobrý. Tak ahoj. Thank you.